Vždy mi doma u nás říkávali děti, že je pan učitel ušňupaný, že má vestu a prsty samý tabák, že nosí pod paží rákosku a když se rozlobí, že zaskřípá zuby, že si položí dítě přes koleno a kam řeže, tam řeže. Učitel byl pro mne tedy člověk hrozný, ošklivý a bála jsem se ho více než Mikuláše. Ale jak zcela jiný byl pan učitel Chvalínský. Vlasy jako sníh bílé splývaly mu až po límec. Temeno hlavy měl lysé, přikryté obyčejně černou čepičkou. Tvář měl hodně vráskovitou, ale pěknou, přívětivou. A modré jeho oči se na každého z nás tak laskavě dívaly, že jsem z něho oči spustit nemohla. Na šatu neměl pan učitel ani chmírka a pod paží si nesl knihu. Když Anešku přes práh vyprovodil, vzal mne za ruku a vešli jsme do školní světnice. Pan učitel posmekl a děti všecky jako jedno vstali a pana učitele pozdravili. Vlídně jim poděkoval a ptal se jich: jste tu všecky, moje děti? Nikdo z vás neschází? Nikdo? Ozvali se děti jednohlasně. To slyším rád. Nyní vás bude o jednu víc. Tuto přivádím sobě novou žačku a vám družku. Doufám, že se budete s pětuškou dobře srovnávat a že ji budete mít rády, pravil pan učitel, ukazuje na mne. Budeme, ozvala se děvčata a hned se na mne přívětivě usmívala. Chlapci se na mne dívali, ale neříkali nic. Potom posadil mne pan učitel do třetí lavice vedle pekařovic Barušky. Zeptal se, co všecko mám sebou a vydá knížku. Ptal se, umím-li již číst a ukázal mi, kam si mám mošinku klást, jak mám sedět a vstoup na zase před lavice, smekl čepičku a ruce slože pravil. Dítky, modleme se. Dítky, čekajíce již na to vybídnutí, všecky slušně povstali a sebě vše ruce na kříž nábožně pohlédli a se zrakem tamo upřeným říkali mírným hlasem kratičkou modlitbu, kterou pan učitel, též ku kříži obrácen, předříkával. Vidouce takto jeho opravdovou nábožnost, tvářili jsme se všichni po něm, aniž komu na mysl přišlo mezi modlitbou se ohlížeti, rozprávěti, tím méně dováděti. Někdy, zvláště když jsme se připravovali ke svaté zpovědi anebo ku svatému přijímání, pokleknul před křížem a předříkával nám krátké sice, ale dojemné modlitby. Po modlitbě následovala píseň buď obsahu nábožného, anebo buď něcující k učení, k mravnosti, k pilnosti, načež jsme začali se učit. Ohlížela jsem se chvílemi po rákosce, po oslovské lavici, po pytlíčku s hrachem, na němž prý děvčata klečívají, po černé tabulce a po jiných strašidlech, jež to jsem si z domova přinesla. Ale ve chvalínské škole nebylo ani oslovské lavice, ani rákosky, ani černé, ani jiné potupné tabulky. V čele světnice, na bílé stěně, visel pěkný obraz. Kristus, jakže je nám maličkým. Nad stolkem pana učitele visela podobizna císaře pána a vyobrazení města Prahy. A na poboční zdi visela mapa Čech a v rámci za sklem čistě napsaná mravná průpověď obyčejně každý týden jiná. V pondělí totiž vyvěsil pan učitel při krasopsaní předpis ten, který v celém předešlém dni byl nejpěknější.
napsal konečně celou, avšak jen jednu a krátkou průpověď. Bývaly průpovědi ty vždy užitečné, a poněvadž byly krátké a my je po celou hodinu psali, přičemž nám neustále pan učitel po ruce byl, hluboce v paměti nám utkvěly. Kdo tedy tu neb onu průpověď nejpěkněji napsal, tomu stala se ta čest, že dal pan učitel písmo jeho za sklo, kde zůstalo až zas do druhého pondělí. Nedaleko dveří v koutě byla zelená, kachlová, starodávná kamna a v zimě vydávala příjemné teplo. Na protější straně světnice bylo tré oken, skrze něž bylo vidět na zámek, za zámkem na zelené návrší a borový lesík. U kamen stála almara, v níž byly spisy, knihy a jiné vyučovací úpravy a pomůcky. Když pan učitel prvníkrát almaru před mýma očima otevřel, štochla mne Barča loktem a ukázavši hlavou do almary na knihu v červených deskách se zlatou ořízkou a okrasami, šeptala mi: to je ta zlatá kniha. A kde je černá? Ptala jsem se jí. Černé my nemáme. Do zlaté knihy zapíšou se ty nejhodnější a o zkoušce se čtou nahlas a potom dostanou od pana vikáře obrázky a knížky. Ale v téže skříně spatřila jsem také všeliká zvířátka. Veverku, kolčavu, tchoře a jiná mnohá. Ano, i ptáky, kterých jsem dosud neznala. Stály, seděli tam. Však to mi hlavu mátlo. Jak jsou tam živi? Proč nejsou venku? To mi divné bylo a chtěla jsem se již Barči ptát, když v tom pan učitel čtá s malými o veverce. Šel a vyndal z almary veverku, sedící na pařízku, a ukazoval ji, vypravuje a tázaje se o její podobě, potravě, povaze a způsobech života. Tu jsem teprve zpozorovala, že nejsou zvířátka ta živá, ale jen vycpaná. A když na otázku pana učitele, což se vám, dětičky, na veverce nelíbí, já odpověděla, že všecko pokazí a rozkouše, a on s tou mou odpovědí spokojený se ji opakoval a dětem vykládal. Tu já, oblažená usednouc, nespustila více z něho ani oči, ani uši. Po celé vyučování jen myšlenka na zlatou knihu a touha. Kéž bych ní už zapsána byla, vytrhovala pozornou mysl mou. Když jsem přišla ze školy domů, ptala se mne Aneška. No, ukaž se, jsi-li celá, jestli tě tam kousek neukousli. Neřekla jsem nic, jen jsem se usmála. Odpoledne ale bez popízení jsem vzala možničku a z chutí do školy pospíchala. Bylo nás dětí ve škole 14 lavic, 8 lavic chlapců a 6 lavic děvčat. V prvních dvou lavicích seděli, co měli tabulky a slabikáře. Když větší psali, vybírajíc ze čteného buď podstatná jména nebo časoslova a jiná, a neb jiné příklady na pravidla mluvnická, čili pravopisná, a neb početní úlohy pracující. Učil pan učitel menší děti písmena znát, v složky a slova skládat, počítat s kuličkami, ano, i s kroužky a fizolemy. Učil je zvířata a květiny jmenovat, popisovat, rozeznávat. Přičem se však obyčejně dítky tím způsobem zúčastňovali, že co na zvířatech, bylinách sami našli. Pan učitel pochválil a potřebné doplnil. Načež povídané napsati a přečítati museli. S malými musel, milý náš učitel, zvláštní trpělivost míti,
odešli maličcí, jak se poučili, domů. O rok později přišel mladý pomocník, který učil malé děti ve zvláštní světnici. Já seděla v třetí lavici, neboť jsem již uměla dosti obstojně číst. Začínala jsem psát a počítat jsem znala do 20, když jsem do školy přišla. Ačkoliv jsem hned na začátku mezi čtenáře přišla, přece z pana učitela jsem nespustila ani zraku, ani sluchu, když učil on číst. Byl mi způsob jeho zcela nový. Napsal totiž hlásky, například M, a napodobil mu mlání medvědovo a vypravoval o něm, což i děti dělali. Pak k té mumlavé souhlásce připsal buď A, buď E, buď I, anebo O. A děti hned čtli ma, me, bez slabikování, píšíc spolu na svých tabulkách. Měl také písmenka na tabulkách nalepená, která děti vyhledávali a do složek od něho vyřknutých skládali. Jaká to bývala radost, jaký řehtot, když takto na tabulce bylo máma, aneb táta, aneb kotě, neb jahoda, aneb něco jiného, co děti zajímalo. S jakou radostí, s jakým smíchem si to každé to pouzdrátko na svou tabulku křídou a nepraví psalo. To mi bylo zcela nové a já upřímně spolu se smála a v radostných posuňkách překvapených maličkých sebe samu viděla, ač jsem se tomu tak neučila. Neboť když mi byly 4 léta, přinesla mi matka z jarmarku tabulku, na níž byl lístek potištěn černými literkami. Nad nimi byl vymalovaný červený kohoutek. Tu máš tabulku,